pošlu na svaz, že jsi rasista! Říkal jsem si, jak odpálit díl plný tak negativních informací. Snad jen pokřižuj se, amen Kristus, a jdeme na to. Je tady další 2x45. Filip Hašek, mladší bráška ex-parťanskýho rebela Martina Haška mladšího, zažaloval Bohemians 1905 za to, že ho přeřadili do Bčka. Zajímalo by mě, co jim tatínek sype do žrádla, že takhle žalujou. Rudí ďáblové z Manchesteru znásilnili lidský práva svatých ze Southamptonu. Přiděl 9-0 na Old Trafford, 2 červené karty pro Sotons. To bylo kurva zralý na otálovku. Ve Fortuna lize se objevil nový řezník. Jmenuje se Marek Matějovský. Boleslavský kapitán během jediného týdne nazbíral ve dvou zápasech 2 žluté karty za 2 identické zákroky. Co je na tom divného? Možná to, že se jednalo o prošlápnutí soupeřovy nohy. Ale jaký? Takovýhle zákroky měly být oceněny jednoznačně červeným kartonkem. Svý by o tom mohl říct třeba Spartan, Sržan Plavšič nebo olomoucký Houska. Ten Mára je ale řezník. A ve Fortuna lize ještě chvíli zůstaneme. Do ní se totiž vrátil fantom, kterýho bych já osobně nejradši viděl ve frontě na pracáku. Pavel Vrba se stal novým hlavním koučem pražské Sparty. A dosavadní trenér Václav Kotal si bohužel musel vyklidit stůl. To, že je to plivnutí do tváře fanouškům pražské Sparty, asi nemá cenu více rozebírat. Ale úvodní grafika na sociálních sítích Sparty na uvítání nového trenéra Pavla Vrby si menší komentář rozhodně zaslouží. Vášeň, bojovnost, respekt a ambice. Vášeň? Tu si Pavel Vrba schovává jen a pouze pro Plzeň. Bojovnost? V poslední době bojoval spíš jen s novináři. Respekt? Ten rozhodně nikdy nechoval ke Spartě. A k českým fanouškům asi také ne, protože při první příležitosti prchnul z nároďáku do Ruska, samozřejmě za prachama. A ambice? Jedinou ambicí Pavla Vrby je získat co nejvíc peněz a hlavně se moc neumazat. Z takhle pozitivních zpráv se půjdu teď právě vyblejt a nejspíš i vykadit. A my se uvidíme u další 2x45. Ciao!